Zručnosť, rimáň, Janka ráda. Hezky. Natálka s Palomou. 50 na limitovaný čas. Nina Vancová, Fendi. Thank you.
Adrian Gus, koněm Dáda. Připraví se Králíková a Holanová. Koněm Royal Princess, připraví se Martina Jirku, Laron, Barbara Holanová a Simona Dittrichová. Dianka Zrá, Princess, Rozetka Kovář. 1, 2, 4, 5, 7, 8. Skakování.
čas 054. První na metru Dianka Dietrichová, Royal Princess. A ne na dlouho. A třetí maminka, tu už chytil dech. Dianka princeznou potvrdila své kvality i v tomto celkem náročném parkouru. A hlavně potom v rozeskakování v dešti. To je jako nejmladší účastnice dokázala umístit jako první. Zlatem. Tamka, rarara, tamka, rarara, rarara, bam. Janko. Na Janku, na dálku, na všechny, na koleště, na dádu, na princezu, na Suzanku. Adlo! Hlavně na Neonku, ne? Adlo, Zuzko! Na Fíme křížem. Na ty už si s tím cinkla. Uchylí! Ale za to všechno.